vítejte u našeho dalšího videa, protože Denčan natáčí a já vlastně budu natáčet ten vlog. Tady to je vlog o venčení mého pejska Betinky. Je to rasa Shih Tzu, jsou jí necelé 2 roky, a takže jdeme na to. Já jsem zapomněla dodat, že jako první Betinku přivážete nebo prostě děláte vodítko a tak. Já jsem své Betince dala kšírky a takovéhle natahovací vodítko. A ještě jsem zapomněla říct, že vlastně budeme venčit Betinku stylem, že někdy budou titulky a někdy budou říkat různé věci, co by se měly dělat. Takže jako první je věc, že Betinku necháte tak, nebo svého pejska necháte prostě na volno, že to nebudete tady jakoby zamačkávat, aby se to jakoby utáhlo, ale necháte ji prostě, aby se vyšurala nebo tak, a prostě ji necháte, ona se takhle bude různě chodit. A tady prostě jsou všude tady ty značky zákaz venčení psů, ale já to prostě nedodržuju, protože tráva je tráva, na trávě se přece může venčit. Váš pes by správně měl chodit u vaší nohy, protože by se měl od malička ošiňátka naučit, aby chodil u nohy, aby prostě neletěl hrozně rychle dozadu nebo dopředu a aby prostě chodil u vaší nohy. Takže já vám teď ukážu názornou ukázku. Takže Betinka vždycky šťuchá k těm autům. Protože nevím proč, protože jak se s ní vyfukuje nějaký ten plyn, tak ona to vždycky cítí. Ty. Jdeme? Hele, budeš špinavá, nesmí se takhle motat pod těma autům, jo? Jak přivolávat psa, buď budete dělat anebo k noze, ale většinou zabírá to anebo když uděláte nějaký třeba psí jakoby řeč nebo psí jakoby slovo, třeba nebo a ona prostě se otočí a přijde za váma. Takže já vám to ukážu. Pes je naučený, tak třeba říkejte Betty honem nebo vaše jméno toho pejska. Protože pokud je naučená, tak by už na to měla teda poslouchat. Ale tady ta, protože jí má chviličku, protože jsem si Betinku nekoupila jakože už od štěňátka, ale prostě taky mám jenom chvilku a ještě není tak úplně naučená. No, nečmuchej tam, Betinko. Takže my to tady takhle obejdeme, nějak zvláštně. To váš pes by měl jít, když jdete vlastně na nějakou procházku, tak by vás měl poslouchat a měl by vám jakoby chodit u nohy a to už jsem všechno říkala. A teď vlastně, když třeba vyčujete nebo tak, tak ho prostě takhle necháte na volno a on se takhle bude šťuchat a bude si hledat místo. A nebo vlastně většinou jakoby i hravou takhle těma nohama, že si hledají místo nebo si dělají nějaký hezký místo. Kde by se mohl vyto. Betty. Kočičku. Doufám, že se vám náš vlog líbil a užijte si další video, co budeme natáčet. Ahoj!